Je mu 37 let, o umění se zajímá odmala. Vystudoval Filmovou akademii múzických umění v Praze a multimédia a design na Univerzitě Tomáše Bati ve Zlíně. Řeči o výtvarníkovi Janu Bradáčovi, kterému budou po celý duben patřit výstavní prostory v budově Českého rozhlasu v Českých Budějovicích. Jedná se o klasický l'art brut, tedy surové umění, které už zahájil vlastně svou tvorbou Jean Dubuffet, u nás třeba Vladimír Boudník, i když do jisté míry v uvozovkách. A v každém případě třeba z našich výtvarníků Alain Diviš. Je to natolik surové, natolik primitivní, taky v uvozovkách, že to může vyvolávat v lidech různé emoce. Obrazy, které mohou návštěvníci na výstavě shlédnout, se jim tedy nemusí na první pohled zalíbit. Většina z nich totiž vyvolává spíš negativní a nepříjemné emoce. Je to proto, aby vyvolali právě ty obrazy reakci. A nechtějí se líbit prvoplánovitě. A to si na nich cením. Líbí se mi to, některý mi připadají hodně temný a některý mi připadají méně temný, ale spíš mám z toho stísněnější jakoby pocit. Naopak jsem si vybavil obrázky některý ze svého života a z podmoře, takže prostě fantazie. To život není jen veselý, že jo? Ale určitě ne, mám z toho určitě příjemný pocit. Líbí se mi taky, že každý obrázek je úplně o něčem jiným. Už jsem zaslechl různé reakce a ty mi připomněly reakce ale lidí v 19. století, když viděli první impresionistické obrazy. No to je ale hnusné, tady na to se budeme dívat a takovouhle prostě ošklivost. Teď je to nedodělané, je to hrozný, to nemá přece vůbec žádnou žádnou kulturu, žádnou estetiku, teď přece to jsou mazanice. Jo? Ale přesně tohle slyšeli impresionisti v 19. století. Jo? Přesně tohle slyšeli třeba expresionisti potom v začátkem 20. století. De facto historie se neustále opakuje. Sám autor se netají tím, že právě nejvíce obdivuje expresionismus, abstraktní expresionismus nebo art brut. V jeho sbírce ale najdeme například i jihočeskou krajinu. Líbí se mi, že je to hodně pestrý. Jo, jak témata, tak prostě styl malby, že líbí se mi, že je každý kousek úplně jiný. Filip Klár a Petra Říhová, televize Gimi.